a s naší účou problém je to golem a váknír. Z týhle úči palici mi hučí, prej hejbnul jsem jí žlučí a proto za to ručím, mě teď mučí pořád víc. Mně snač lehne, ta se odsud nehne, ať zem se po ní slehne, už kuchačky nám stehnem hrachovou kaši zahřívaj. Děsná nuda, zákazy a pruda a za katedrou zrůda mě fotrovi zas udá, ten mě sundá, to já znám. Základní škola ti dává mnohem víc, než bys tušil na mou duši. Teď víš, když ráno vstáváš, že prostě máš držet hubu, sklopit hlavu, zmizet v davu akorát. Jo chlape, to se těžko chápe, je svatá jako papež a na jazyk si šlape, s říďou chrápe, prostě hnůj. Prej jsem pakáš a prej, že se flákám a fotra jasná páka, mě za to večer. Ale s tím bude fungovat padák, tak to asi nepřežijeme. Už to není padák, To je snaha padák, tak jako skýto. Plánovat, když to spadne, má to rozprostřít do těch chrám. Můžeme? Můžete ani níž. To nic moc. Držání, jo? Máme blbý štart, to nevadí, to vůbec nevadí, to vůbec nevadí. Na refrén sa čakať oplatí, čakať sa oplatí, čakať sa oplatí. Ak je refrén zlý, tak treba si ho pustiť 5 razy, ho pustiť 5 razy. Ja som si ho 100krát už asi, tak 100krát už asi, tak 100krát už asi. My máme silný refrén jak hovado, každýho húka celý deň od rána a potom všetci zbudnutí rád radom dokola naj na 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 na. My máme silný refrén jak hovado, každýho húka celý deň od rána a potom všetci zbudnutí rád radom dokola naj na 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 na. Máme slavu, máme Vavriny, hlavne tie Vavriny, hlavne tie Vavriny. Lebo hráme sladké kraviny, totálne kraviny, totálne kraviny. Máme hity, máme predaje a dobré predaje, a dobré predaje. A ja sa vlastne pýtam, čím to je, sa pýtam, čím to je, sa pýtam, čím to je. My máme silný refrén jak hovado, každý ho húka celý deň od rána a potom všetci zbudnutí rád radom dokola naj naj na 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 na. My máme silný refrén jak hovado, každý ho húka celý deň od rána a potom všetci zbudnutí rád radom dokola naj naj na na naj na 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 na. Tak jsme připraveni? No, tak ale nesmíš se prohnout, jo? Padáš, se chytne mi dá. Tou plochou dopadni. Zasta pořádně a natáhni ruky. Tak a teď normálně si sednete a jak se před vama dá nohy, tak si vlastně sedněte na ně. Když ty tam jdeš, jak tak.